Ahoj, pojď se vám hlásí doktor se dalším dílem z hry Graveyard Keeper. Jsem tady nazbíral trochu krve, odsál, teda no, si stěl dostal, tak máme zase trošku té tekutiny na tvorbu elektvaru rychlosti, na kterém jsme se stali opravdu závislým, to bez něho se to nedá. Máme zelený den a jdeme se podívat za hadem ohledně toho závodu Chris. Já si teďka nejsem jistý, jestli on sám teda promluví. Nepromluví. My máme zorganizovat Chrisí závod v naší taverně, ale ohledně toho náhrdelníku Leaf Ritual, to je něco jiného. Počkej, takže jak to teda máme udělat? My jsme vytvořili to závodiště pro ty Chrisy. Možná si musíme promluvit s Jorikem, nebo nebo po tom, co jsme vybudovali to závodiště, tak tam bude ta událost, podobně jak to bylo se slyšnou půvabnou, tím jim zpíváním a tím komikem. To by bylo teda rozhodně zajímavý, protože jsem se na to nekoukl předem a nezjistil, kolik čeho mám a potřebuji. Jo, tady máme tohle, s tím se nedá nějak jako nic dělat, takže to jsem vyzkoušel, říkám si, ok, tak nic, tak asi musíme jít zase za hadem, a ono ne, ono je to samozřejmě tady, ok, 2 hvězdičky reputace a 10 letáků, no letáky jsou hned, ale 2 hvězdičky reputace, to nám zabere ještě docela dost času, yikes forever, tak to, jop, to bude chvíli trvat, no, tak, až budeme mít hvězdičky, tak jsem zpátky. Zabralo to až příliš mnoho času získat ty 2 hvězdičky reputace. Zajímavý, že ještě teďka před, když jsem vešel do té taverny, tak tahle zelená lišta byla plná a byly tady 2 hvězdičky. Já jsem si říkal, je, budu mít 3. A teď jsou tady 2 hvězdičky a ta lišta je téměř prázdná, tak to nevím, co to udělalo. Každopádně nemáme náhodou něco, nemáme. Počkej, cože to je? Reputation barman. To se dá taky dát barmanovi. Počkej, to se dá dát? Ježiš, lidi, uměte. Barmanovi i tady ty věci. Oni se mu dají dát i tady, ale zajímavé, že tady má největší inventář. OK. No. 4 zlaťáků. Teďka bychom měli být schopni teda konečně uspořádat ten Chrisí závod. Já nemám 5. Teď bychom měli být konečně schopni uspořádat ten Chrisí závod. A ano, výborně. Tak, Chrisí závod. Dělej, rychle vpřed. Jej. To bylo všechno? OK. Já bych vydělal víc peněz, myslím, že z těch událostí, než 25 stříbrných. Kdybych tady měl jídlo a ještě víc pití a tak dále, takže to by bylo... To by bylo rozhodně více, ale jo, no nemáme, na to není, není čas ztrácet čas. Tím pádem my jsme uspořádali Chrisí závod a měli bychom si být schopni promluvit s hadem. Vrať se k hadovi, ano. Pro Garyho ty, jasně to máme, ty okovy, tohle vede k tomu, tohle vede tam tomu, dobře. Zelený den je zítra. A zítra bude tedy had, tak to jsem to ale dobře určitě chtěně takhle přesně naplánoval, že? Aby to bylo, abych to musel čekat celý týden. Já si jenom, hele, pití, ach jo. Já si odpočnu si, tady zamedituju si asi, no možná ještě počkejte. Ono, ty reputace bude potřeba ještě hodně, si myslím, tak pojďme tady nechat mezi tím, ať se tady vytváří trochu toho pivíčka a trochu toho vínečka, který tady určitě není, ano není. A to víno se pěstuje pomalu, já bych musel udělat další farmy, další zombíky, další hnojivo a jo, to bych musel a to je práce. Takže já jdu radši meditovat. Máme tu hadí den, zelený den, den, kdy konečně získáme, no možná nezískáme, prvé musíme si promluvit, pak nás určitě zavede zase někam jinam ten medailon. Takže hele, ohledně těch Chrisích závodů. Hade.
Krychý závod byl zorganizován. Co na to říkáš? Já vím, my kultisti už rozházeli svý veškerý peníze. Žabaři, tady máš ten amulet, jak jsme se dohodli. Vypadáš nemocný, co se stalo? Hlídač majáku. Jo, ta závodní krysa hlídače majáku mě kousla, zatímco se ho okrádal, bolí to. Možná bych ti mohl pomoci. Opravdu to vypadá, že potřebuješ injekci. Injekci? To myslíš jako, že mě uspíš jako nějakýho psa? Vem si ten zatracený amulet a vypadni, dokud můžeš. Okej. Hej, máme amulet. Nadar. Měj se, hade. Jej, a vypršel mi další lektvar rychlosti. Je vtipný, že ty lektvary rychlosti vždycky používám na, opravdu, oni trvají kolik 10 minut a já je většinou používám tak jako všude minutu až dvě. A pak jdu na nějakou meditaci nebo na nějaký spaní a ten lektvar mezi tím vyprchá, že jo. Takže to je úplně žužo. Jo, počkej, sem jdeme, kam jdeme, sem jdeme. Jo, a, majáčník, budem říkat majáčník. Lighthouse keeper, už to je všechno, okej, okay, dobrá. Cool. Bylo fajn, si tak říkám, kdyby v téhle, protože je to relativně lineární všechno, tak kdyby v téhle hře šly ty, ono by to vlastně bylo hodně komplikovaný, ale kdyby to šlo všechno získávat jako vícero způsoby. Myslím, že tady je jenom jeden, že jo, způsob, kterým můžete ty dané věci získat, ať už teďka v tomhle DLC nebo v té základní hře. Ale kdyby to šlo jako, buď to získej nějak toho hlídače majáku, nebo to získej pomocí hada, nebo to nějak, jo, udělej ještě jinak. To by bylo hodně super. Protože by to pak vedlo k různým, dalo by se to různě jako zauzlit, než už by to bylo jako málo zamotaný, ale dalo by se to různě udělat tak, aby ta hra byla originálnější pro každýho, kdo ji hraje. A ty výsledky by mohly být jiný třeba, některý, nebo různý by byly příběhové linie, nebo různý věci by se staly. Problém je, že to všechno vede stejně k jednomu konci, takže to je otázka, jak by se to pak udělalo. Ale jo, rozhodně by to přineslo nějaký život do té hry, trošku jako než takovouhle linearitu. Ale odevzdáme dost tohohle klábosení, odevzdáme amulet starověkého boha. Slyšel jsem, že jsi zorganizoval krysí závod, to je skvělý. Možná to inspiruje kultisty, aby utopili víc inkvizitorů. Asi jo, protože nemá žádný prachy, tak musí někoho utopit, aby ho okradli a získali další prachy, že jo? Kde pak jsme? Vysoká kněžko, prosím, nebuď naštvaná, ale, nebo nezlob se, ale... Vesnice byla zničena, no, kdo by se zlobil? polovinu z nás zajeli jako vězně, ostatní pobyli. Už dávno víme, můj příteli, nyní si běž odpočnout. A nakrm svou rodinu. Co? Běž vzít svůj meč a bojuj! Musíme se pomstit, Belo! Moje drahá Kloto, jaký to má smysl? Podívej se. Táta byl vážně zraněn, někdo mi pomožte! Možná otec by byl taky hodnější. Horadriku! Jaké to bylo překvapení. Ale než ti vyškrábu oči a jazyk, řekni mi, co jsi to provedl? To kvůli Chain, miluji. A starověký bůh zakazuje. Co? Tohle bylo všechno kvůli lásce? Úžasné. Neuvěřitelné. Ha, ha, ha. Nicméně, je to vše zbytečného, Radriku. Chain byla zajata. A bude popravena. Postarejte se o mého otce. Digusi. Rozkázala jsem ti, aby si schoval nějaká zlatá jablka ze stromu vědění. Podařilo se mi skrýt tři.
a musel jsem sníst ty dvě... Klotho, vykrvácí. Ano. Belo, to by bylo příliš... To by bylo neštěstí, kdyby Digus, kdo je tak chytrý, zemřel. Musíme vynalézt rituál pro nás, pojídače jablek. Nebo ty pojídači jablek, možná asi. Rituál, který zabije všechny naše nepřátelé najednou. Napiš Necronomicon. Poté tě vyléčíme. Okay. Takže Digus. Zajímavý zvrat. Mimochodem, nikdy jsi nedokončil ten svůj příběh. Jaký příběh? Ohledně toho portálu. Hledali jsme klíče a jejich vlastníky po dlouhých 5 let. Našli jste je? Myslím si, že jo. Ale potom... nepamatuju se. Ta tvoje paměť, Gary! Bude zajímavé vidět, komu tyhle okovy patřily. Jedné z nespočtu obětí nové víry? By bylo zajímavé vidět všechny tyhle ty ukázky minulosti najednou. Takže jsi zabil všechny stráže v horních patrech Horadriku? To je úctyhodné. Chlapi, jděte si pro pivo. Jděte pro nějaké pivo pro nás 4. Budeš mi muset uříznout nohy, Kreswolde. Protože já půjdu dál. Nerozumíš tomu. Myslíš si, že Jove a Lucius neví, kdo zachránil Diguse? Jestli ty zachráníš Chain, vyhlásí tě jako zrádce a kacíře. Bratře, pojďme se posadit, dáme si pivo a promluvíme si, jako za starých časů. Už to nebude jako za starých časů, Kreswolde. Bratře. Můj bratr by mi pomohl zachránit Chain. By bylo docela pěkný, kdyby v těle z těch v kopkách byla vyloženě jakoby nějak situovaná hra, třeba i klidně DLCčko. Chain! To bylo součástí té základní hry, že jo, ale kdyby tady vyloženě Chain a má Chains. A vy ptáčku, zlatíčko, co ti to provedli? Hory, jsi to ty? Je po všem, má lásko, jsi volná. Pojď, chytni si mě. Vzpomínáš si na můj slib? Budeme spolu až do konce? Můžeme být šťastní. Hory, my a šťastní? Ano, já vím, všechno šlo do háje. A je to všechno moje chyba, ale nakonec naše láska je to, co je důležité. Hory, drahoušku, podívej se kolem sebe. Láska? Celý svět je v troskách. Pověz mi, je správné pro takovou lásku, aby existovala? Odpust mi, můj drahý, ale já nemůžu. Smutné, ale dává to smysl. Vzpomněl jsi na něco nového? Jasně. Hrobař se mě zeptal ohledně toho portálu. Hrobař se zeptal portálu, aby ho vrátil zpátky domů. A potom... Bum! Svatá makrelo. Hrobař je mrtvej. A ostatní. Všichni jsou mrtví.
Možná ten hrobař neformuloval své přání správně. Možná to bylo něčím jiným. Každopádně ten chlap s červeným okem mě našel a vzal mě pryč. A je všechno, co si pamatuju. Úžasné. Pojďme najít další artefakt. Starověký krumpáč a ten patřil Koukolovi. Taky zde vidím, že potřebujeme starověké klíče k vězeňské cele. A ty jsou v Adamově domě, že? Hustý. Seš rychlej student. Nech mě se podívat. Sakra. Ten inkoust je pryč. Stroj říká čarodějný vršek. Zkus skopat tam někde kolem. Blup. Takže máme nový úkoly. Co máme teda, jo, vykopat něco kolem čarodějního vršku. OK. Bude to rychlejší odsaď nebo od nás z domova? Asi odsaď. Čarodějný vršek, no. Jako DLCčko, čistě skopky, že by třeba tam bylo, jo, jako, to, my jsme tam sice byli a museli jsme tam jít, ale že by se tam něco vyloženě jako dělo v té kopce a museli bychom jít ještě třeba hlouběji, bychom zjistili, že se tam jde, nebo jo, že by tam byl nějaký boss, nebo on sice tady není nějaký extra, tady? Ne. Extra nějaký úžasný soubojový systém, ale oni nemakají normálně, oni nemakají, zombíci, makejte. No. Ale to by se dalo třeba nějak upravit, nebo dodělat, nebo něco, ale to je naše bistro. To ne. Ha, tamhle je něco. Bude ono, víc toho tady není. Clay Pot of Tar, to máme. A my jsme měli co za Adamem, že jo, nebo Adam. Dostat se domů a získej starověké klíče. Jajks, nebudeme muset získat tu reputaci s ním. Ještě. Pravé třeba. Ale on nic nemá, ne? Nebo neobchodoval, nebo vlastně možná obchodoval ty hliněné věci, že jo? Nějaký ty misky a vázy a takovýhle ty nesmysly. No pak jsou další věci jako ty ve stylu, že jo, město tady ještě nebylo, furt se o něm mluví, ale neukázali ho. Otázka je, jestli chtějí na tom dál pracovat, na té hře. Jako asi by to nebylo špatný, na druhou stranu si říkám pro člověka, který k té hře jde jako k nový, tak všechen ten obsah my už tam teďka máme přes 100 hodin nahraných. Je fakt, že některý jsou třeba relativně proflákaný, ale jako jo. dá se to takhle, no. Ohledně těch starověkých klíčů. Nebude to lehké přesvědčit Adama, aby mě pustil k sobě domů. Adame, čekal jsem už dlouhý čas na šanci vidět tvoji sbírku starožitností. Opravdu je chceš vidět? Proč? Chceš mě kritizovat? Nebo něco rozbiješ? Ne, jenom si chci užít to umění. Nevypadáš jako fajnšmekr. Dokaž to. Přines mi 3 velmi kvalitní vázy. Velmi kvalitní vázy. Je takovýhle kvázy. Kvázy? Vázy. Kváza. Kváza to je zkrátka kvalitní vázy. Nově jsem zavedl slovo do češtiny kváza. Využívá se pouze v uměleckých kruzích. Počkej, pro kvázu může mít podzemím. Máme kvázy vůbec? Asi nejsem jistý. Nějaký tam budou, ale kolik a jestli? Tady není kváza? Tady je mlíko z nějakého důvodu. Tady taky, ok, dobře, tady je sklo, tady jsem dělal trošku reorganizaci, takže tady kov, tady dřevo, z nějakého důvodu je tam i brousek, řekněme, že reorganizace ještě není úplná,
Tady je váza. Ale ne úplně super kvalitní. Já mám takový neblahý pocit, že žádnou nemáme. Zajímavé. Jak se, kde se a co se... To bude asi tady? Ne, to jsou obyčejní. Tady? Kde se dělají vázy? Nope. Tady si dělá jenom dřevo, pokud se nepletu. OK. Ty brďo, kde pak si dělají vázy? Samozřejmě, že si dělají v peci. Třeba bílý prášek. Kurňa, bílý prášek. Zombie alchemy decomposer a alchemistický mlýnek. Počkej, kolik ho potřebujeme? Co chtěl? Tři chtěl, že jo? Adam. Tři vázy chtěl. Kde seš, Adame? Tady. Tři. OK. Dobře. Šest bílýho prášku. No. Ty kráso. Z čeho se dělá bílý prášek? Nějaký bílý prášek už jsme tam měli, ale... už není, no. Došel. To je sůl. To je jiný bílý prášek. Aha, bílý prášek, ale jenom čtyři. Sakra. Bílý prášek. Alchemistický mlýnek. To je alchemistický mlýnek, to je ruční mixer. Tohle bude alchemistický mlýnek. Alchemistický mlýnek. Skvělé, ale jak udělám bílý prášek? Z kostí možná, ne? Z kostí. To by šlo. To, počkej, tady je kost. Aha, decomposes into něco. Vezmeme nějaký kosti a zkusím. Tá, co to je, co to je, co to je, co to je, co mě to hodí? Co to bylo? Extrakt života. Dobrý, tak to jsem rád, že mě to dohnalo. Dvě. Márnice je zase přeplněná trošku. Je to bílý prášek, skvěle. Můžeme aspoň... dostaneme tři. Tak to je krásné. Kolik už mám? 10. Tak 4 dáme zpátky. Brně. Tak to bylo rychlé, to jsem rád. Jako zásoby tady máme solidní, jo. To i ten hrobař, který třeba přijde po nás, až otevřeme ten portál a taky vybuchne, tak bude mít teda... bude mít věcí tady. Tři kvalitní vázy, který se musí vypalovat, takže jo, to bude chvilku trvat. Yikes, forever. Vázy jsou dokončeny a já jsem si říkal, že bychom se teda ještě ale mohli podívat za Koukolem, ne? Koukol je taková postavička... hrbáče tady trošku v podstatě. Akorát Koukol nemá den přiřazen? Myslím, že ne, že? Koukole. Mimochodem, kde je Gunter? Tyjo, by bylo dobrý, kdyby tam byl Gunter ještě v rámci toho příběhu. Teď na to tak koukám. Kory, jako koho jsme ještě neviděli v tom příběhu? Viděli jsme... Astrologa jsme viděli? Možná. Si nepamatuju. Biskupa ne... Myslečnou půvabnou, ne, Wagnera ne, Diga jsme tam viděli, no Diguse, Chain, Jorika taky ne, Koryho ne, Kapitán ne, Adama ne, Lord Commander, Beekeeper, Woodcutter, Tres, Gypsy, Farmářův syn, Creswold, Horadrik, jasně, Rosa, Farmář, Koukol, tak. OK, počkej, tak hlavně, že ho hledám kvůli tomu dní a prčit, kde jsi Koukole zase. Tohle je tak pitomý, že to po každý jinak si řazený, to jako nemá den, OK, nedává smysl. Dobrá, no tak vezmeme to asi přes Adama a pak půjdeme za Koukolem, nemá smysl jít za Koukolem, pak zpátky, pak zase tam. Vezmeme to normálně zase tady přes Adama, máme tři vázy úžasný pro něj a... Bude dneska čas na Koukola? Vidíme, snad to stihneme rychle. Jenže Koukol nám taky něco nařídí a přikáže, abychom udělali, že jo. Jenže Adam tu ještě není. Adam je ty... Tady seberu bobule. Co já tady mám? To musíme dát do toho, do vitríny.
Adame, vylez! Vylez, ty srabe! Kytka. Adam nevyleze. Schováme se za barák. Třeba se nás bojí. Třeba se stydí. Adam vylezl. Bof, Adame. Tady, ukážem mu ty vázy. Adame, podívej se na tyhle vázy. Jsou to mistrovské kousky. Vázy? Tady jsou vázy. Vypadá to jako misky z pokrouceného skla. Myslíš, že jsem blázen a opilec? Že mi můžeš podstrčit tenhle odpad? Nikdy. Dobře, nenaštvi se. Jaké vázy jsi chtěl? Krásné, vzácné a drahé. Ohledně tvých váz, koupím je jenom, abych je mohl rozbít. Tady máš 5 stříbrných. Jo, to jsou dobrý, 5 stříbrných jsou dobrý prachy, dostaneme 5 stříbrných, jenom 5 stříbrných. A nebo si je necháme, ale jo, tady. Jo, a můžeme si s ním... můžeme si promluvit s obchodníkem ohledně těch... abychom je koupili. Okej, jenže obchodník má den až tady. Okej, obchodník je až tady. Jop, tak to je za 3 dny, tak to máme Smolíka s obchodníkem, Smolíka Pacholíka. Jdeme najít Koukola, protože tohle uděláme až příště. Veverka. Tohle uděláme až příště, Koukol by mohl být tady někde u té pevnosti, vlevo od pevnosti, ne? Tady byl někde. Si pamatuju. A není tam v noci jenom náhodou Koukol? Saprotr, že tady bude jenom v noci schovaný hrbáč jeden zhrbený. Že jo? Já myslím, že tady jenom v noci. Nebo večer. Nebo kdy. Tady bývá, ne? Prčic. Tak to jsme teda potentovali. Docela solidně. No, počkat, můžeme tady... škoda, že se nemůžeme vyspat v naší taverně. Nevím, zajdem do taverny. Hele, já to počkám a ještě si promluvíme s Koukolem, abychom to rozjeli, ten úkol. Máme večer a uvidíme, jestli Koukol vylezl ze svého úkrytu. Nazdar Koukole, dlouho jsme se neviděli. Hele, chci koupit starověký krumpáč. Co potřebuješ? Kazíš mi obchody. Mně se zdá, že jsem tvůj jediný zákazník v tuhle chvilku. Tak se to kupa vypadni. Potřebuju starověký krumpáč. Opravdu? To je zářený krumpáč. Slyšel jsem, že dříve patřil prvnímu králi. Opravdu chceš? Tak mi pomož svým hrbem. Tak to si jsou k ničemu. Najdi čarodějnici, která mi pomůže. Chci vypadat jako všichni ostatní. Musíme se zeptat čarodějnice, aby pomohla Koukolovi. Výborně. Takže to znamená zase cestu přes celou mapu doleva. Teda jako že na západ. To je cesta, kterou podnikneme příště. To s tím začneme asi s čarodějnicí, že jo? Já koupím u obchodníka vázy, nebo to necháme na příště, obchodníka necháme na příště, až bude ten den hnědej, tak půjdeme za obchodníkem, jestli po nás zase taky on nebude něco chtít, je to dost možný, že by po nás něco mohl chtít, to je pravděpodobný, a pak zajdeme rovnou za čarodějnicí, anebo začneme u čarodějnice a pak půjdeme do města, protože ona bude určitě něco chtít, ona na ten hrb. A jo, dobře, začneme u čarodějnice příště. Pro dnešek je tohle všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a z DLC Stranger Sins, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!